Návrat na rodný statek. Jsi naše nová služka. Ano. Je také návratem do minulosti. Žádný učitel na světě nerozumí půdě. Část polí by se dala prodat, dokud je čas, když to všecko seberou. Stačila hloupost a táta bral do ruky řemen. Napětí v rodině ještě více narůstá poté. V hospodě hlasovali. Bude družstvo. Co se objeví přízrak kolektivizace? My nechceme nikomu nic brát, jak si myslí tvůj táta. Aspoň jednou v životě dokáže si kotál. Střílej oběma rukama. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.